Takže první bonus Ando, po 11 roku. Doufám, že chytíme aspoň jednou těch plus 5 nebo plus 10. A hlavně doufám, že to dokoupíme, no, když už začínáme s 12 teda. Ale možná, že ne, no. Bohužel. A jinak všichni, kde jste naskákali, samozřejmě Čágo. A nazdarek Feldič. Beďo jsou podaný, no, jsou podaný. Ale ještě mě neodešli, zítra by mě měl přijet auto a měl bych je fyzicky odeslat, ale už jsou podaný. Už by ti možná měla přijít SMS-ka, ne, od zásilkovny. A oni ji posílají asi, až když to převezmou. Až když se to fyzicky podá. Ale máš už skoro na cestě, no. Nebojš se nic, Beďo. Nazdarek Latrik, Čágo Martine, Čágo Mlíko. Betáno nedává nic na narozeniny, tyjo, nevím, kámo. Já myslím, že jsem něco dostal od Betána teda, ale nejsem si úplně jistý. Nerad bych kecal. Já myslím, že jsem něco měl od Betána. Na narozky. Ale jinak teda všechno nejlepší, když máš dneska narozky. Tak ještě chvíli je máš. Ještě 2-3 hoďky, takže ještě vše nej, ať se daří. Osm spinů krát 10, jo. To není vůbec špatný setup. Ok, musíš ale něco propojit, no. Tak aspoň to ovocno, ne? Zvládnem. Dobrý. Vocna. Ačko do třetího, no, dej. Jaj. 150 peníz. Nazdarek Angels. Nazdar Garnacho, Čágo Nikolásek. Čágo Paté, nazdárek docenta. Čágo Youngster. Jo, jinak já jsem vám nedal asi příspěvek, teďka si nejsem jistý na Facebook, ale máte připsáno jak včerejší Apollo, tak sobotní Merkur všichni, jo? Kdo tady jste? Hezký, máme pindoury navíc, jo. Vidíš to. Ty jo, tak máme krát 16, 5 spinů krát 16. Pojď toho Sherlocka. To by mohlo být dobrý střelivo, no. Nice. Pěkný, 8 se pádlo. Nazdárek. Tak tady máme přes 200x na spin. Hezká věc. Nechcem ale vocna, kámo. Chceme Sherlocka. Sherlocka vysuň. Oj. Ale pěkný, skoro litříček za 4 koruny, skoro 250x na spin. Hodně hezká věc. Pojď krát 23, pane bože, toho Sherlocka. O, Sherlocka, nebo vocna ještě. Spíš Sherlocka. Joj. Tak Watson ještě, no, jako Sherlocka bych bral víc, tam to je jako možnost o dost větší rány, ale propoj to aspoň. No, vidíš to. Tak fajn. Fajn, skoro 100x ještě na spin. Krása. Tak to jsme nezačali vůbec špatně, detektive, teda. 1772 korun, ty kráso, přes 400x netka první bonus, který jsme vzali. Třeba to bude jinak. Začátek hezky. Po prvním bonusu většina stipovačky pryč, to je asi pravda, no.
Nazdar Kubo, Čago Kořínek, Čago Kubíno. Youngster 57 kaček, on to se moc nepředvedl, no. Kuci. Elkinos. Většinou no, většinou těch 8 spinů. 8, 8 nebo 5. 8, 8 krát hezký. Pojď ještě ale. Aha. Prsteny krása. Tak ale jízdí co, detektive? Pěkně ty. Tak počkej, ale co to je za řežbu, kámo? Už máme krát 13 a máme ještě 11 spinů, hej, ten je nějaký rozjetej, ne? Ten je nějaký rozjetej detektiv. A nazdárek Michel, Chago Rivière. Dneska Maxwin Lukasino, ty kráso. Tady to umí 37,5 tisíce X, no. To by byla jinačí řežbovice. Tak pojď krát 15. Detektive. Dobrý. Tak ještě jednoho ale odsna potřebujeme, teda Sherlocka. 5 spinů na to máš, pojď. Krát 16 by mohl být hodně drsnej teda. No, ale pojď a ti drsnej. Takže tam nic nepropojíš, pane bože. Detektíve. Nice, pěkný, pěkný, pěti bábka, figurku do prvního. Figurku do prvního, kámo. Škoda. Ale pěkný, pěkný, 555 kaček máme tady zase přes litr. Dostartuješ hezky, kámo, no. Kež bys to vydržel takhle do konce. A nazdárek Nymfas, Chago Nightlinka. Pěkný, pěkný, dalších přes 100 X-Ven. Škoda těch prstenů, no, ty by byly brutální. Pojď ještě vocna. Krát 20. Hezký. Hezký, hezký. Tak něco propoj, kámo. Krát 20. Dobrý. Hezký, hezký. Soubená, tak tady máme 60 X. Ty krásu, hezky, tak to bude ještě lepší než ten předtím. Už teďka tady máme o pár korun víc. Tak dobrý střelivo, hej, zase krát 21. Hodně hezký start, no, já se nebojím, že by nám to neobsouložil potom, ale pěkný ty krásu, zase tady máme přes 400x. To je zase plus 5, kámo, co to je? To kolikrát nám to tady nepadlo, tyjo, nebo padlo to jednou za celý večer těch plus 5. A dneska to tam valí furt, jo, když by to k něčemu bylo konečně. Čago Lalky. Hrby, jaký bonusy jsem hantil, nebo co? Decente vykáknul, bohužel. Řeknu ti to na rovinu. Ale poslechnu si to. Neboj se nic. Jen jsem to ještě nezvládl teďka. Ten vrchní kaker. Tak to jo.
s kým máme speny. Tak plus 5 jsme měli na začátku, plus 5 máme ještě uprostřed. Tak už jsme celkem na 25 spinech. Kéž by taky něco bylo v nich. Detektive jeden. No vidíš to. Pěkná otočka. 120x na spin, co by ne. Tady to kdyby tam vlítlo, když jsme měli těch krát 20 nebo něco takovýho, tyjo. Takovýhle spin. To by byla teprve řežba. Vidíte, Veno, mohl by dát něco hezčího, když to tam furt valí, hele, ale už tady máme 600. Máme 12 spinů král 8, což jako je pěkný. Teďka máme Sherlocka král 8, což může vyrvat květák. Může a nemusí taky, že? Taky to může být 10x. Máme 8, jo, už okýnek pootvíraných. 10 spinů krát, nebo 11 spinů krát 10. A desítku do prvního. To je pojď kámo, to je ovocná, aspoň, no vidíš to, krát ministerská třináctka, to něco propojilo. No, aspoň něco tam bude. No vidíš to, až po něco. A ještě dva šedloky, pojď. Ne, to je odsen, kámo. Dobře, tak ho nazbíre ještě jednou, ale. Když už chceš machrovat. Krát 15, ty krásko. Propoj tam něco. Tak máme po druhé odsná, tři spiny ještě na to získat Sherlocka. Oj. Dobrý, aspoň to je propojený. Hezký a borcové, nazdárek 1800, kámo. What? What? 450x na spin? Nazdárek, hezká věc. Hezká věc, detektive, tak se mi to líbí. Pěkný, pěkný. Tak ještě toho Sherlocka. Pojď ještě Sherlocka, kámo. Devítku do druhého. Nice. A ječko do prvního. Figurku do druhého. Ty kráso, škoda, hej, ale další pěti bába. Máme tady 3-2K, hej, máme tady 800x ven. A ještě máme krát 20, ty kráso, pojď. Mocná, teda Sherlocka, pojď na poslední. Jo, ale ještě ho může vysunout. Vysuň ho. Jo, škodíca, ale fajné. Fajné, fajné, nejlepší bonus zatím dnešního večera 3316, hodně nice.